Čau, tady Eko. A dnes se podíváme, jestli hledáte nějakou dobrou placenou hru, třeba za 100 nebo 200 korun, tak toto video je pro vás, protože my se dnes podíváme na dvě hry, které jsou od těch stejných lidí, od stejných vývojářů, jsou prakticky na stejném principu, ale vypadají o trochu jinak. Takže my se podíváme na tu první. Takže první hra se jmenuje 60 Seconds Atomic Adventure. Stojí 99 korun jako druhá hra, což vám teď nemůžu úplně dokázat, protože ji mám stáhnutou. Má hodnocení 4,4 hvězdičky. A abych vám tak v kostce řekl, o čem tato hra je, tak jste buď to otec nebo matka rodiny a máte 60 sekund na to, abyste si ve svém domě pozbírali různé věci, jako třeba jídlo, voda, puška, lékárnička a tak. A pak se tam vlastně rozhodujete třeba, komu dáte najíst, napít, koho pošlete ven na výpravu, aby vám přinesl nějaké věci. A to je vlastně o tom. A snažíte se vyhrát, že vás snažíte se přežít co nejdéle dní, aby vás někdo zachránil. To by byla první hra a já si myslím, že můžeme jít na druhou. Takže druhá hra se jmenuje 60 Parsecs, která je za 99 korun, která je prakticky na stejném principu, akorát vypadá trochu jinak. Vidíte, že má i lepší hodnocení. 60 Seconds mělo hodnocení 4,4 a 60 Parsecs má 5 hvězdiček. A tady vidíte rovnou v App Store, jako jak to tam různě může vypadat, co se tam děje a tak. A to je prakticky to stejné, že máte 60 sekund na to, abyste si sebrali všechny ty věci. Všechny věci a pak tam takhle žijete. Doufám, že se vám naše video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like. Opravdu to moc pomáhá, ty lajky. Pokud nemáte, tak odběr. A třeba pokud byste chtěli, tak i sdílet nebo mě ukázat třeba někomu ze svých kamarádů nebo třeba rodině naše videa. A to je asi vše. Další video vyjde ve středu, to budou vlaky. A my se spolu uvidíme zase v pátek. Takže čau.